to vždycky ne, nádhera. Co to robíte? Daný kolena mě bolej od modlení. Co ty, Jindro? Taky mě bolej kolena, ale ne od modlení. Tak jdeme na to. Hele, Miky by měl jezdit první, Ale protože to zná. Ne, on tam zmizí, no. On tam zmizí. Co si teď ukázalo? A má prachy u sebe. Tak. No, to je nejhorší. Takže bude zastavovat. Aby jsme dopadli jak vždycky tam. Tak jak se ti tady líbí? Super, super, tíčí jak bič. Myslím, že ne. Je to tady krásný, skvělý lyžování, perfektní. Už? Tak je to tady bezvadný, hlavně teďka vyšlo sluníčko. Miky taky, jestli chce. Hnusný slunko, je to dobrý. Miky mu se dělají vrásky. No. Ty hospodě, co jsme byli včera, u toho byla větší obloha. Ještě jednou, zase jde ubrát. Máš, vedeš sekvenci, ne? Ale ono se to ohřeje za chviličku. Máš filmek? No. Hotovo. Super, no. Jak říkáš, ty úměrně věku. No. Víš, co to jsou kodory? Ne? Jirko? Kozy do ruky. Aha. Teď jsme tady v Rakousku v hospodě, venku je bezvadné lyžování. A já tady mám ještě lepší květik. Gerb, ne?